Jsem rád, že nebydlím v tom centru. Jsem rád, že nebydlím vůbec v Praze. Tak rovně nejedu. No, uděláme to kolečka. Jsem slyšel, že si prej začal dělat jogu. To víš. Tě nebaví o kulturistika. No, to... Jo, dám se na joginství. Ne, budu bořit mýty a budu kulturistický jogín. To někam docházíš, nebo to máš jako... Ale chodím teďka na kurz instruktorský. Aha. A mám to teďka o víkendech. Ty bláho. A to potom jako budeš i vyučovat jogu a takhle? Tak můžu, když budu chtít. Když se na to budu cítit. Máte tam nějaký další chlapy? Ne, jsem tam se samýma ženskýma. Takže dobrý. Všichni chlapi se bojí. Až se takovýho jogína prý nevěděli. Jako to věřím. Delta 103, Delta 103, já Delta 100. Delta 103, slyším. 103, zajďte mi do ulice na Celné 9. Volá starší žena, že jí v bytě její opilý syn dělá problém a ona se ho tam nepřeje. Bydlí prý ve čtvrtém patře. A zvoní se jméno Klímová. Dobře, stovko, já rozumím a jdeme tam teda zvonit na paní Klímovou. Praporčíka Pokorného dnes čeká nepříjemná změna. Zatímco na instruktorských kurzech jógy cvičí výhradně se samými ženami, na Smíchově bude za chvíli muset zacvičit s opilým a zřejmě agresivním mužem. Delta 103 tam vyráží sklidnit zlobivého syna paní Klímové. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Paní Klímová. Tak povídejte. Mám tady toho mýho bezdárného syna, který se mi ožral zase a zlobí mě a nemůžu s ním tady vůbec zlobí vás, být. Jo. Můžete a paní Klímová, byt je napsaný na vás? Ano, ano. Na vás, on tady vůbec ani nemá trvalý bydliště. No, je zlobivý, zase ožralej přišel. Jste nějak zraněná? Ne, já jenom špatně chodím, víte. Jo, a vy nechcete, aby tady byl? Nechci, já chci, abyste ho odvezli pryč, já už ho tady nechci, dobrý, já tak, s ním nebudu. Tak my jdeme s váma. Můžeme teda dovnitř, jo? Pojďte, ano, pojďte za mnou. V takovém případě musíme být vždycky obezřetní. Na jednu stranu my nemůžeme, pokud bytě nedochází k žádnému násilí nebo újmu na majetku větším, tak nemůžeme vstoupit okamžitě, proto jsme se i paní zeptali, zda nám tedy povolí vstup do svého bytu a s kolegou jsme tak pokračovali dále. Policie, dobrý večer. Vaše. Dobrý den. Co si Klíma. Ty za mě zavolala bojce? Ano, protože nechci, abys tady byl. Podívejte se, to je sama flaška každý den. Vůbec ani... Prosím tě. Ani, tady máte nějaký trvalý pobyt? Ne, no, nemám, ale je tu vlastní máma. Vy jste pan Klíma? Taky? Ano. Pane Klíma, než začneme něco řešit, budu potřebovat vaši občanku. Ať víme, s kým mluvíme. Mám nějaký jiný doklad totožnosti. Od vás máte taky nějaký doklad totožnosti? Jo, dávám hned. Teda mám jí, teda to. To jsi neměla. To asi bude v pohodě. A co ty nemáš? Máte tady vedle, jo? Chlastat by si neměl. Po příchodu do obývacího pokoje jsme spatřili muže, který seděl v gauči a pro nás v tu dobu bylo důležité nezačít jednat i hned nějak razantně z toho důvodu, že bychom muže mohli ještě více rozhořčit a v tomto případě bohu dík. Muž nebyl agresivní, ani nám neodmlouval, naopak se s námi snažil spolupracovat a situaci spíše nechápal. Vždycky přijdeš, mama, hotel, abych na tebe vyprala a živila tě. Já už na to nemám nervy ani peníze. Svůj byt si prohejřil. Paní vás tady nechce. A teď chceš po mně, abych tě tady hostil a tak co s tím uděláme? Dobrý. Tak ještě pán. Já ho to už co nechci. Co s tím uděláme? Tento moment bylo pro nás nejdůležitější to, jestli má syn trvalé bydliště vlastně na této adrese. Tak pane Klíma, podle občanky vy tady nemáte ani trvalý pobyt, takže pokud si paní nepřeje... Ale je to vlastní matka. No. Kolik pak jste toho vypil? Pojďte již tak za kolegou. A to už na co mladý přišel, podívejte se, a už si odevřeli rumy. Takže tohle jste vypil, plus jste ještě měl něco předtím.
No tak jako z pár piv, no. Tady vám vracím. Pár piv, jo. Má něco tam? To není žádná hluta. No tak pokud si vás tady paní nepřeje, nechci. Tak budete muset opustit tenhle byt. Mama hotel furt chce využívat. A ty ti pomáhám celou dobu, už tolik roku. Kdo pomáhá? No já. No. Já ti musím pomáhat, protože furt nemáš peníze a vždycky si přijdeš vyprat a najíst se. Mami, to je nesmysl. Ale je to tak. Zlobíš mě, protože já už tě tu nechci. Vypadni ven a hotová, už by se nevracel. Paní Klimová, už se nerozčilujte. No tak jste pan slyšel. Teďko, jo. Teda tohle, to jako, co mi to děláš, díky. To jsem si nezasloužil tebe. Zasloužil, protože jsi mě nikdy nepomohl. Když jsem potřebovala, tak jsi byl někde v hospodě vždycky. Pokud by syn měl nějaké užívací právo v bytové jednotce, tak pro nás by to drobet měnilo situaci. Nemohli bychom ho tak jednoduše vykázat, nicméně muselo by se to řešit skrze domácí násilí a celá věc by se musela dále šetřit. Má tady pán nějaký osobní věci, nějaký cenosti? Ne, v tom, co přijde vždycky akorát a chce vyprat akorát. Paní Klimová, dobrý večer. Ahoj, Haničko, dobrý večer. To jsem ráda, že jsi přišla. Zahradnice, já tady chyběla. To jsem ráda. Z vás nebuďte drzej, pane Klíma. Vy jste kdo? Já jsem paní Zahradnice. To je sousedka, ona mě vždycky nákup přinese. Co se děje? A povídá si se mnou, protože tenhle je věčně v hospodě, ani babu si neumí najít. Jste se domluvili, jo? Že na mě půjdete obědět. Ne, ona se o mě stará. Můžete se uklidnit, pane Klíma. Já jsem klidný. Můžeme vás poprosit taky o nějaký doklad o totožnosti, když jste přišla. To ona bydlí tady. Paní je teda hnedka sousedka nad váma, jo? A ona vždycky se mnou tady povídá, abych tu nebyla sama, protože tenhle je větší. Já ji znám dobře. No, pane Klíma, že se nestydíte, denně jste nalitej, to je hrozný. A proč bych se měl stydět? Anička, po tobě tady mě pomáhá uklízet, když jsem poblíž. Cože? Já jsem vás viděla tehdy na těch schodech. A to... Musela mi pomoct, protože já to moc nemůžu. A ty, když přijdeš vždycky ožrali, akorát mě tady obtěžuješ. Celou dobu ti pomáhám. Ten byt bude stejně jednou můj, až tady nebude. Nebude. Nebude, protože ty mě nikdy nic nepomáháš. A co to povídáš? Hanička to dostane, protože tam mi pomáhá. Hanička, jo? Vždycky na ty to dáš Haničce? Ano, dám. Uklidněte se. Mám tady svědky, že až já umřu, tak no, pozůstalost bude to ne, Haničky. To už si pak vyřešte, hejte. Teď se tady nebudeme dohadovat. A ty nedostaneš nic. Tohle teďka není věc policie. Vy si vemte věci a půjdeme. My teďka tady pána vyvedeme ven. Ano, děkuju. Bude vám to stačit teďka? Ano, teďka to bude stačit. Ve chvíli, co paní sdělila svému synovi tuto skutečnost, tak jsme museli drobet více zbystřit, jelikož mohl začít být třeba víc agresivní. To bylo domluvený, že? Nebylo domluvený. To mě teďka povídej, prostě došlo, tě. Že ty pane, seš úplně k nikomu. Tady mám nebylo, na to prostě svědky, že to fakt jsem rozhodnutá, že prostě nebudeš mít nic. Ty si tak se oblíkejte. Vydělej si na to a vybydlet kam chceš. Zahradně se sebou si to ještě vyřídím. Prosím. Ne. Já jsem vaši tady nic nevyhrožuju, to je jasný. Jo, ta nic neví. To teďka prostě mě došlo, že ty seš úplně k ničemu. Vůbec si mě nepomáhá. Ale nech toho, protinke. Vlastně ho syna budeš vyhazovat. Vy to urychlete. Ne, tady nemáš co dělat. Vy to urychlete. No víš, že mám. A jdeme. Ještě sousedku si na mě pozve. Vlastní ne, máma. Sousedka šla teprve z práce. Vždycky se u mě zastaví. Jste se domluvili, nepovídej. Kdybyste jí radši pomohl s nákupem. A ty mlč, prosím tě. Třeba, nebo nějaký finance, a ne tohleto, že ještě budete ožírat svoji mámu. To jsou keci. Teď už se nedohadujte, paní má asi zjevně důvody pro to, aby vás tady nechtěla. Nechci, protože jenom je ožrali a smrdí mi tady s chlastem. A jenom po mně chce furt peníze a... Paní Klimová, pro dnešek to snad z vaší, nebo z pánovou strany skončilo, kdyby nedej bože se třeba vrátil. Prostě. No on sama nepůjde, my ho vykážeme z místa. To nebylo hezký, V případě, že by se pán vracel, tak zavolej. Od tebe se to... Nedočkám toho hezkýho. Tak běžte. Naschle. Nic nedostaneš. Naschledanou. Naschledanou, děkuju.
Ve výsledku jsme byli rádi, že celá událost takhle dopadla, že to proběhlo všechno v klidu a nedošlo k žádnému fyzickému napadání a že to šlo pouze o slovní rozepři. Já vás musím ještě poučit, už se sem nevrátíte na to místo, jinak bychom to museli řešit jinak. No to... Rozumíte? To je hezký, rozumím. Máte kam jít, pane Klíma? Máte nějaký podvěště? Jo, já si něco najdu. Dobře. Vlastní matka mě vyhodí. Vzhledem k tomu, že na místě to pro nás nevypadalo jako domácí násilí a nedošlo k žádnému zranění, tak proto jsme pouze muže jenom vykázali z místa. Já jenom doufám, že natáhne bačkoli dřív, než to přepíše na sousedku. To radši nahlas neříkejte. No jo. Naschle. Naschledanou. Dnešní alkoholový dýchánek vyšel pana Klímu pěkně draho. Nejen, že byl vykázán z pohodlného mama hotelu, ale navíc si zřejmě propil milionové dědictví. Na druhou stranu každé ptáče jednou musí vyletět z hnízda a postavit se na vlastní nohy. Jen k tomu většinou dochází dříve než v 60 letech.